Takže, dneska bychom chtěli udělat video o tom, co nám docela dost vadí. Bydlíme asi tak od, řeknu příjemný popis, ale bydlíme v malé vesnici nedaleko od Freelandu, která se jmenuje Habartize. A že jo, je pátek, jsou čarodějky, která tam byl včera, ale máme používá tam tady nějakou kretenskou hudbu. A máme to všechno udělané přes počítač. A ten, kdo to pouští, tak ať si tady to prohlídne. Protože je to fakt hrozný prostě, že jo, Petře? Jo. A můj Petr se zase prdnul. Takový čum. Jo, jde to tady cítit. Stěhuj to do břicho nebo co? No ale tak se mohl jít třeba tam ven. A on tady první tady tak jako. No a Petr teďka došel a tady. Nejvíc mi prostě vadí, že nějaký kredenci jsem šel. A jsou tady od co bylo? Už nějak od čtvrtka. Tady prostě jsou. A jsou tady až tam do konce příštího týdne. A jako to je, a tady se ani nedá spát prostě. Což mě docela dost vadí, že jo, Petře? Jo. Jdu to. Tady je. Jo. Protože jako, to je prostě rušení nočního klidu. To se taky může mít rovnou stěžovat, protože to je fakt hrozný, to se ani nevyštíte. Ale to bude asi konec. Jo a v příštím videu to budeme dělat asi zase na Xbox, to se nám moc nepovede, ale se omlouváme za to, že tam to je prostě málo vidět. A že se to i rozvěje ta kamera, ale na to my prostě nemůžeme, my máme tak pomalý počítač. A prostě na příští hru bude to Bad Company, anebo mi prostě řekněte, z jakýho byste chtěli dělat, z jakých her byste chtěli dělat let's. Mám jich docela dost na ten Xbox a příště bude asi z toho Batmana Arkham Asylum. No nic.